Čtvrtý stupeň ohrožení, uvolněte lavinu. Ale možná to strhne další sníh. Hážu nahož. Lavina v pohybu. Lavina míří přímo na vesnici. Kruci. Už si něco myslím. Je to dům? Ne. Žena? Jo. Je to herečka? Hrál už v hodně filmech. Ne, s filmem nemá nic společného. Je to zpívačka? Ne. Táta ještě pořád spí. Tak herečka ne. Podívejte se na tyhle obrovské hory. Je z rodiny? S filmem ne. Není tak spí? Je to kniha? Jo. Ano. Ahoj, babi. Jo. Nemohla si vymyslet, no, budeme u strýčka Ernesta. Víš, kolik je knížek? Že jí zavolám, ano? Že jí zavolám, až dojedeme. Jo, všude kolem jsou tak hory. Tak už se s babičkou konečně rozluč a polož ten telefon. Jo, sluníčko tady svítí. Už budu muset končit. Lizo. Já ti vůbec nerozumím. Tak už víš, kdo to je? Pipi dlouhá punčocha? Ano! Nazdar, Lizo, no díky bohu, už jste tady. Ahoj. Už ses probudil? Před dálniční tunel zrovna spadla lavina. Bože, to je hrůza. Je někdo zraněný? To já nevím, rád tě vidím, musím jet. Klíče máte na stole, jo? No, tak zatím. Měj se. Dávej pozor. Jo. Marku, Lizo, mohli byste mi pomoct? Vemte si ty bundy. Tunelem ne, nikdo nemůže ven ani dovnitř. Kdo to má všechno sníst? No kdo asi? A je toho moc. Co je to za hlub? To je? Zní divně. Mně se to nelíbí. Bože, co se to děje? Do auta, rychle! Ne, do kostela, to je jistější. Prý to tam někoho zasypalo. A proto dej nám svou sílu. Na věky věků. Halo, halo, spojení nefunguje. Rozumím, zatraceně. No, co se to děje? Rozvíjte někdo! Sakra! Prima uvádí... Kouzelný křišťál. Je to asi tak 3 roky, co? V Milsdorfu spadla lavina přímo na náměstí. Zasypalo to spoustu lidí. Muže, ženy, děti. Ale Paule, nemusíš těmi svými hororovými povídačkami děsit děti. A kdo se tu bojí? Tohle je super. Konečně vzrušo. Ale vyhrabal je ven, ne? No jasně. Ale všichni byli mrtví. Marku. Rychle dovnitř. Tady je ale teploučko. Tady se teplo drží. Tak co si dáme? Borovičku, jeřabinu, žitnou? No, a co to vzít po pořadě? Nic lepšího než tahle voda tady není. Ale je přímo z hor. Ať slouží. Proboha. Páni. To je jenom okenice. Uvolnila se, já ji zavřu. No, podrž mi to. Co to je? Tohle? To je horský křišťál. V podstatě srdce hory. Je krásný. To je. Váže se k němu zvláštní legenda. Chcete ji slyšet? Mhm. Náš prapradědeček ji kdysi zapsal. Taky byl farář. Počkat, a odkdy mají katoličtí faráři děti? Co pálí kořálku.
co jde v té legendě? O velké neštěstí, lásku, nenávist, život a smrt. Nikdo teď už neví, proč mezi Kšajdem a Milsdorfem vládne nepřátelství. Naše vesnička Kšajd leží vysoko v horách. Má malou špičatou kostelní věž, jejíž střechu lze i v mlžném raním rozbřesku pozorovat už z dálky. Za pěkného počasí je z vesničky vidět vysoká hora, na které po celý rok leží sníh. V naší obci se nenajde nikdo, kdo by neuměl vyprávět o jejich hřebenech a vrcholcích, o jejich propastech a ledových trhlinách, o jejich jezerech a divokých bystřinách. Ve Kšajdu žije jeden Švec, který se jmenuje Sebastián. Za mleda to býval pěkný divoch, nikdy nechyběl na žádné tancovačce a miloval střel. Výborně! Pozor ty střelče, ta blond je moje. Jak myslíš, vezmu si brunetu. Ženy nás přece nerozdělí, viď? Nikdy. Na přátelství. Na přátelství. Tak jdeme. Po smrti svých rodičů se ale Švec velice změnil. Dnem i nocí seděl ve své dílně a jeho kladívko se nezastavilo. Brzy si u něj nechali spravovat boty všichni z údolí. Na druhé straně horského hřbetu leží bohatý Milsdorf. I jeho obyvatelé žijí pod sněžnou horou a považují ji za svou. Jako by si ji sami postavili. Mladý Švec z chudého Kšajdu se zakoukal do krásné dcery milsdorfského barvíře. Podívej. Pojď. Často podnikal dlouhou cestu přes hřeben, jen aby ji spatřil. Jak je to možné, že ta jejich holka je hezčí než naše děvčata? Od té se drž dál. Ale ty taky. Ha, prober se. Ta je z Milsdorfu. Zmysl tut. Jdu za tvojí dcerou. Tak na to zapomeň. Jestli tě tu ještě někdy uvidím, zastřelím tě. Přijdu za zbarvíři, znovu a znovu. Až konečně povolíš. Co to děláš, dítě? To abych měla vzpomínku. Myslíš, že se v Kšajdu bude té třešně dařit? Švec měl velice dobrou pověst, a tak barvíř nakonec povolil. Dceřino věno však podmínil tím, že Švec prokáže, že je natolik schopný, aby svou rodinu uživil sám. To Sebastiánovi při jeho hrdosti vyhovovalo. To je můj přítel Andreas. Pojď dolů. Seznámte se. Změnil ses. Ty taky. Tak tohle je tvůj přítel? Spíš byl. Pane učiteli. Zdravím vás. To je má žena. Budete učit naše děti? Jistě.
To je tu v Kšajdu běžné, že muži nezdraví ženy? No vida, ta přivandrovalkyně je pěkně namyšlená. Považuje se za něco lepšího jako všichni z Milsdorfu. Pojď, nic si z toho nedělej. Pozdrav pámbu. Až na věky. Je. Pojď. To je náš dům. Vidíš, co tam dělá? Tam přece nic neporoste. Co pak tady se může ujmout třešeň? Je to blázen. Sousedé jí neřekli jinak, než ta namyšlená z Milsdorfu. Zůstala pro ně cizinkou. I obě děti, které se ševci narodili, byly jako cizí. Chcete si ho pohladit? Ne! Podrž mi věci. Pusťte mě, co vy zase chcete? Opakuj po mně, nebo uvidíš. Já jsem Milsdorfačka. Já nejsem Milsdorfačka. Já jsem Milsdorfačka a můžu mluvit jen, když mi to v Kšajdu dovolej. Řekni to. Já jsem Milsdorfačka. Proč jsi na mě tak ošklivý, Flory? Jsem z Kšajdu, stejně jako ty, to přece víš. Ha, ona je prej z Kšajdu, je stejně namyšlená jako její máma. Milsdorfačka! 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 Pannou. A jak skvěle. Měkké. Pohodlné, jako bačkory. Tak to má být. A zvenku pevné, aby něco vydrželi. A tyhle ti tu rovnou nechám. Vidíš, že potřebují nově podrazit. To udělá Konrad. Ha? Tak, pane faráři. Proč už nechodíš do školy, Konrad? Děkuju. Kluk mi musí pomáhat. A proč? Tvůj tovaryš onemocněl? Dělá už sám. Lidi teď radši nosí boty k tomu Břídilovi. Tím přece škodí jen sami sobě. A na klobouku na tom nešetří. No, hlava je nahoře a na nohy se kouká z vrchu. Přitom nás celý život nosí. Zatímco hlavu, tu většina lidí nepoužívá ani k myšlení. To je pravda. Na zdraví. Je to ostuda, pane faráři. Že už tu lidi nenosí boty k Sebastiánovi. Já jsem se snažila se s nimi zblížit, opravdu. Ano, já vím. Díky, Sebastián. Já taky. Oběd je hotový. Ale Zano, co pak se ti stalo? Kdo ti to pro boha udělal? Na něco jsem se ptal. Nekřič takhle na to dítě. Nechtěl jste jí sbírat bylinky? Zano, nepovíš mi to? To byl zas ten Flory. Proč je na tebe tak ošklivý? Protože má lepší známky než on. Ona namyšlená Milsdorfačka. Já nejsem Milsdorfačka, ani namyšlená. Počkej, kam chceš jít? Vystydne ti jídlo. No tak pojď. Andrasi! Starosto! A, Sebastián, co chceš? Mluvit s tvým synem. A proč? To řeknu jemu. Flory, pojď sem. Tak podívej se. Jestli se Zany ještě jednou dotkneš, tak si to s tebou vyřídím, že se týden neposadíš. Opovaž se být moje dítě! Ty jsi něco udělal? Mm-mm. Dívej se na mě. Ty jsi Zanu uhodil? Vidíš, ta holka lže. Ty jsi mi rozuměl. Ještě jednou. Toho se bát nemusíš, Flory. Za chvíli skončí v chudobinci. Kam se ještě chystáš? Do hospody. Ať mi řeknou do očí, proč už nenosí boty ke mně. Ty půjdeš se mnou. Vem si nejlepší šaty. Není třeba lidi ještě víc popuzovat. Nemluv. Oblíkni se. A vy, co tady sedíte? Dobrou
Dobrou noc, dobrou noc, tati. Dobrou noc, mami. Dobrou noc, tati. Dobrou noc. A koukejte hned spát. Dobrou noc. A hezké sny. Zdrav pámbu. Co si dáš? Pivo. A ty? Zdrav pámbu. Komu teď prodáváš ovčí kůže, Filipe? Chceš se hádat? Já si přišel zahrát karty. Dřív je nikdo nechtěl. Tohle nech laskavě na mě. Že by on? Vždyť ten ani neví, co dělá. Podrážky z ovčí kůže? Co to by asi? Vždyť jsem ti přihrával dobrou práci a takhle ses mi odvděčil. Nikoho nenutím, aby chodil ke mně. Šéfče, sedni si ke svýmu stolu a dej pokoj. Na tebe se nezlobím, truhláři, ty jsi prostá duše, ty musíš víc vlky. Jinak tě sedlák propustí. Ale boty tě vyjdou pěkně draho. Budeš potřebovat nový třikrát častěji. A ty, učiteli, ty bys měl vědět, že syn starosty není o nic lepší než dítě poctivýho ševce. Jestli mi něco chceš, přijď za mnou do školy a přednes svoji stížnost. Nejspíše za tím vším tvoje žena. To ona tě podněcuje. Moji ženu z toho vynech. Sebastiane. Počkej, řekl jsi, co jsi chtěl říct, tak teď já. Každý má vědět, kam patří a ke komu. Pošli Milsdorfačku pryč a zas ti budem nosit boty. Platím. Pojďte, dohrajeme to u nás. Tam budeme mít klid a pivo taky. Josefe, jenom se neboj. Nezničí obchod ještě i tobě. Na, tady máš. Pojď, Suzano. A svý pivo věnuju starostovi. Z dávného přátelství. No, co je? Už jsi spokojený. Vyplatilo se to? To je mi jedno. Jo? Je ti jedno, že tam na mě všichni koukali jako na nějakou krávu na trhu? Že mě ponižovali? Tohle je ti úplně jedno! Myslíš, že jen ty jsi ponížena? Je to pravda. Ten zatracený Milsdorf nám vždy nosil smůlu. No tak jsi mě neměl brát. Někdy si to říkám. Počkej. Suzano, já... Suzano! To jsem řekl jenom... Já jsem to tak nemyslel. Konráde, běžte se za mnou pozbírat jablka. Potřebuju si promluvit s otcem. Neslyšíte? Už jsem se rozhodla. Vrátím se k rodičům. Aspoň na nějaký čas.
Jestli odjedeš, už se nemusíš vracet. Ty jsi paličák, jako všichni tady. Za žádnou cenu neustoupit, ta vaše prokletá hrdost. Podívej, aspoň se budu moct postarat o matku. Však ta nemoc na ní nepřišla jenom tak. Všechny ty řeči o nás. A třeba se mi podaří uklidnit otce. Chce nás vydědit, protože už nemáš na tovaryše. No tak ať. Já nic nechci. A sousedi časem určitě pochopí, že ti křivdili, když s dětmi odejdu pryč. Děti chceš vzít s sebou? Nikdy. Ale Sebastiáne, děti přece patří k matce. Takhle může utéct jen krkavčí matka. Já přece neutíkám. Já jen chci, aby se utišily spory. Copak to nechápeš? Ne, to může napadnout jenom někoho z Milsdorfu. Ano, já jsem z Milsdorfu. A jsem na to pyšná. Jen kvůli tobě jsem šla do Kšajdu, kde jsou lidi hloupí a zlí. Děti tu zůstanou. A hotovo. Konráda potřebuju v dílně a Zanu pak... Samozřejmě, jako hospodyni chceš říct. Potřebuješ své děti, to je pravda, Sebastiáne, jenže to přece není láska. Ty je vůbec nemáš rád. Už mě to kolikrát napadlo. Ty mi neříkej, co je to láska. Tak proč je nikdy neobejmeš? No proč? Nechtěl jsem se na ně moc vázat. Vždycky jsem tušil, že mi s nimi jednoho dne odejdeš. A vidíš, měl jsem pravdu. Všechno překroutíš, jak se ti to hodí. Protože moc dobře víš, že nejsi dobrý otec. Radši mlč, nebo se neznám. Uhoď mě. A už mě neuvidíš. A děti taky ne. Mami! A proč chceš odejít? Ty už máš být dávno ve škole. Zůstanu s tátou. On mě potřebuje. A já zůstanu s Konrádem. Já nechci do Milsdorfu. Ale tady ve škole jsi přece tak nešťastná. No, s Florim to tak zlý není. Pojďte sem. Oba dva. Podívejte, já nechci odejít, ale bude to tak pro nás lepší. Lidi zase začnou nosit boty k vašemu otci, jinak umřeme hlady. Ale já nechci, abys odtud odešla. Je to jenom na nějaký čas. Brzy se vrátím. Ale já chci zůstat s Konrádem. Neplakej, prosím tě, neplakej. Když je to takhle, tak zůstaň s Konrádem u otce. Ale musíte mě navštěvovat. Slíbíte mi to? No tak. Konráde, je to pravda, že tvoje máma odešla? Vzpomínáš si ještě na tu pohádku? Co nám táta kdysi vyprávěl? O těch dětech, co šli hledat horský křišťál, chtěli ho najít, protože dokáže svést dohromady lidi, co se mají rádi.
Jejich otec totiž pracoval jako čeledin v údolí a matka v jiném údolí jako děvečka. A mezi těmi údolími byla Vysoká hora. A ty děti Horský křišťál našli, viď? A rodiče zas mohli být spolu. Ano. Duch hory řekl, vzpomínáš si? Horský křišťál patří hoře. Je to její srdce. Když vám ho dám, tak mi musíte dát svoje srdce. Ty děti zemřeli. Ano. Ano, zemřeli. Ale jenom pro lidi. Dál žili u ducha té hory. A rodiče? Ty každou noc naštěvovali. V jejich snech. A tak spolu byli šťastní. Pomůžeš mi Horský křišťál najít? Ano, Konráde. Ale snadné to nebude. Ty, Konráde. Ano. Až ten křišťál najdeme, taky musíme umřít. Dobře vyleštit, Konráde. Hlavně vždy pečlivě. Nejlíp se to dělá dlaní. Tak se pory otevřou a kůži se vrátí její přirozený vzhled. Pozdrav pánbu. Pozdrav pánbu. No, potřebuji podrazit. Fušeřina. Floky jsou moc krátký. To ten břídil, co? Spravíš mi je, nebo ne? Co je? Nemáš co na práci? Chytej. Nech si je spravit od tobě sem. Jak myslíš? Jen jsem chtěl projevit dobrou vůli. Možná bych si nechal ušít i nový boty dohor. Protože Suzana odešla? Tak to nemám zájem. Pojď, Konráde. Uklidíme kopyto. Mámě se nebude líbit, že si odmítl zákazníka. Nemusí se to dozvědět. Svou práci nesmíš odbývat. Peníze nejsou to nejdůležitější. No, myslím, že už brzy budeš moct ušít první boty. Každou neděli se vydali děti na 3hodinovou cestu přes horský hřeben do Milsdorfu, pokud jim to počasí dovolilo. A do Kšajdu se vraceli těsně před západem slunce. Pojď sem ke mně! Vyřiď tátovi, že pozdravuju a že bych měl pro něj levně nějaký kůže. Řeknu mu to. Kromě toho bych chtěl nový boty. Tak se zastav. Sice teď máme dost práce, ale... Aha. A vy dva jdete do Milsdorfu? Jo. Naši mámu taky pozdravuješ? A ona už tam zůstane? Ne, rozhodně ne. Jen se teď musí postarat o babičku. Ona je nemocná. Tak my už půjdem. Zano! Co tam děláš? Koukala jsem se, jestli někde neuvidím ten křišťál. To bys musela jít, víš. Až tamhle... Na Sněžnou horu. A kdybychom v létě vyrazili brzy, vyšplhali bychom až tam nahoru? Ne. Tam dojde jen zkušený horal.
My ten křišťál potřebujeme co nejdřív, jinak se maminka nikdy nevrátí. Pan učitel říkal, že myslivci z Milsdorfu pekaře zastřelili, protože chtěl odvést chleba do kšajdu. Ale ne. Zabloudil v mlze a potom zmrznul. To vím od pana faráře. Nechal totiž postavit pamětní sloup. Pojď, maminka na nás čeká. Zana s Konrádem podnikali tuto obtížnou cestu častěji, než všichni z Milsdorfu a kšajdu dohromady. Ale tím spíše v obou vesnicích považovali za cizí. Vítěz! Vždyť si ji neměl rozvázanou. To ví, že měl. Ale neměl. Zano! Mami! Konráde! Mami! Děti, konečně jste tady. Ah, to je krásná kytička. Co je tohle? Já pusu nedostanu. Konráde, pojď sem. Přivezl jsem si nový stroj. Vytáhne z barvy velký kus látky a pak ji pěkně rozprostře. No jo, pokrok se nedá zastavit. Konrade, hodil by se smytu. Neměl bys chuť převzít tu jednou moje barvířství? Měl, dědečku. Ale radši bych jednou převzal šéfcovství po tátovi. Po tátovi. Jako bychom kvůli němu neměli už dost nepříjemností. Dědečku. Ano? Proč se lidi z Kšajdu a z Milsdorfu tak nenávidí, že kvůli tomu u nás maminka nemůže být? To je opravdu dlouhá historie. Zano, nezašla bys Kleitnerbauerovým... Pro tucet vajíček? Věří ti, že je zaplatím zítra. Skočím tam. Zana je už unavená. Chce tam jen proto, aby viděl tu jejich dceru. Cože? Zůstaneš tu díl? Mario! Pojď hned dovnitř. Přišel jsi pro vajíčka. Je od barvíře. Jdi dovnitř. Já mu je přinesu. Maria. Naschledanou, babi. Naschledanou, babi. Tak. Tohle to dej tátovi. Ale dobře to schovej. Neboj se. Vždycky mám takový strach, aby se jim něco nestalo. Je to tak dlouhá cesta. Jejich vina. Děti patří k matce. Co je s tím děvčetem z Milsdorfu? S jakým děvčetem? Já nejsem hloupý. S tou od sousedů. Dívej se na mě, mluvím s tebou. To musí skončit, rozuměl jsi mi? Co skončit? Nic přece nezačalo. Nedělej ze mě hlupáka, jo? Já vím všechno. Ovšem, taky se zamiloval do Milsdorfačky. Nebuď drzej. Zdravím. Dobrý. A tady. Co tam má být? Mám v tom spocený nohy. Můžeš s tím něco udělat? S tvýma spocenýma nohama? Chceš tam dát špunt? Boty nejsou jako vana. Chtělo by to jinou kůži, co lépe dýchá. Takže ve čtvrtek. Moc děkuji. Ten truhlář není tak zlej. Ani ti ostatní nejsou tak zlí. Jen když jsou všichni pohromadě, pak jsou hrozní. No, Konráde, co naděláš? Takový už jsou.
Zima přišla letos o něco dříve. Děti už nemohly chodit přes sněhem a ledem pokryté hřebeny hor. Takže se netěšili jako ostatní děti na Vánoce, ale na jaro, protože zas konečně uvidí svou matku. Tak a jedem! Potom zafoukal fén a během pár dní všechen sníh roztál. Ve vzduchu bylo cítit zvláštní napětí, jak se dny zkracovaly. A blížil se Štědrý den. Už několik dní vládlo v celém údolí mírné a vlahé počasí. I vysoko v horách, jak bylo zřejmé z poklidného plynutí mračem. Avšak ve vzduchu viselo něco zvláštního. Možná dokonce předzvěst neštěstí. Nebo je to jen ten fén, co mě přivádí na chmurné myšlenky? Byla jedna malá cikánečka. Jmenovala se Esmeralda. Matka ji musela prodat bohatému sedlákovi, protože ji nemohla uživit. Dala však Esmeraldě jednu ze svých zlatých náušnic a tu druhou si ponechala. To u cikánů znamená, že na sebe budou vždy myslet. Ale potom se jednoho dne Esmeralda doslechla, že jsou v sousedním údolí cikáni. A tak utekla a pokusila se k ním přes hory dostat. Jenže zabloudila v mlze. Ale když jí bylo nejhůře, vyšel z jeskyně dobrý duch hor. Přinesl jsem ti kouzelný chléb, řekl jí. Někdy z něj neubývá, ale nesmíš nikomu prozradit, odkud ho máš, jinak se kouzlo ztratí. Potom jí ukázal cestu a Esmeralda se opět setkala se svou matkou. O setkání s duchem se ale nikomu ani slůvkem nezmínila. A někdy už s matkou netrpěli hladem, protože dodnes mají na stole každý den čerstvý chléb. Ten duch hor přece musel dát Esmeraldě ještě něco. Ano. A co? Horský křišťál. Ne, to je zas jiná pohádka. Já, tati, když vane fén, mohli bychom zítra za mámou? Můžem? Zítra je Štědrý den. Stmívá se příliš brzy. To ne, já vás nemůžu nechat jít samotné. Tak bys mohl jít s námi. No ano, půjdeme všichni za maminkou, prosím, tati. To by se dědovi jistě nelíbilo. Nerad mě vidí. Je to vzájemné. Mohli bychom mámě vzít tvůj dárek, aby věděla, že na ní myslíš. Vyrazíme, jak se rozední, a do tmy se zas vrátíme. Neslyšeli jste? Řekl jsem, že ne. Ty, Konráde. Ano. Proč nás nechce pustit za mámou? Možná se bojí, že tam zůstaneme a že by byl na Vánoce sám. Ale za mámou rozhodně musíme. Až uvidí tátu v dárek, tak pozná, jaký má rád. A určitě se k nám vrátí. Jenomže to bychom museli nejdřív najít horský křišťál. Ale třeba ho najdeme už zítra. A co když nám to táta nedovolí? Tak stejně půjdeme. Tajně. Tak moc chcete vidět svou matku? Tak moc, že odtud chcete tajně utéct? Hm. No, zlobit se na vás nemůžu. I mně se po ní stýská. Tak mě poslouchejte. Když bude i zítra tak teplo a sucho jako dnes, můžete za ní jít. Ale když se počasí zkazí, zůstanete tady, platí? Ano, tati. Ano, tati. Díky. To když jsem byl ještě mladý tovaryš, potkal jsem na vandru cikány. Naučil jsem se od nich tuhle písničku.
Konráde, jsi už dost velký. Zodpovídáš za ní. Když bude tma nebo se počasí zhorší, přenocujete u své matky. Slíbíš mi to? Ano, tati. A nikde se nezdržujte. A ať nezabloudíte. Prý jsou tam nahoře pytláci. Určitě z Milsdorfu. Posloucháš mě? Ano, tati. My si dáme pozor. Zano, ukaž mi podrážky. Už jsou pěkně prochozené. V tomhle přece jít nemůžeš. Kdyby se ti smekla noha, tak... Mně se noha nikdy nesmekne. Tati, už musíme jít. Je nejvyšší čas. Konráde. Slib mi, že dáš na sestru pozor. Dám, tati. Tak ruku na to. V údolí nebyl vůbec žádný sníh, jen nahoře na vrcholcích hor. Půda byla celá provlhlá, nevšak rozměklá, ale naopak pevná, takže se po ní postupovalo snadno. Konráde, ten pamětní sloup je pryč. Tamhle je. Myslíš, že ho někdo podřízl? Neřekl bych. Dřevo strouchnivělo. Koukni. Ten bekař byl docela mladý. Ale proč má zavřené oči? Nejspíš proto, že je mrtvý. Jde z toho úplně strach. Bylo mu teprve 16. Tak pojď, překvapíme ji. Mami! Mami! Zano! Mami! Konráde, ty jsi vyrostl. Táta nám to dovolil, protože je tak teplo. Ale nemůžeme zůstat dlouho. Krásnější vánoční dárek jste mi ani dát nemohli. Tati? Mami, jsou tu děti. Pořádně se najeste, ať máte dost síly na cestu domů. Slyšeli jste to? Byl tady Ježíšek. Hezké Vánoce. Hezké Vánoce. Hezké Vánoce. To je pro tebe. Ale otevři to až večer, ať máš nějakou radost i doma. Mami, ta je krásná. Děkuju. A jak tu panenku pojmenuješ? To přece není panenka. To je cikánská holčička z pohádky. Jmenuje se Esmeralda. Takže Esmeralda. Koukni se, babičko, co jsem dostala. A teď si musíš rozbalit dárky ty. Ano, mami, nejdřív ten můj, tenhle. Oh, to je nádhera, Zano. Moc ti děkuju. Každý večer se na to podívám, než půjdu spát. Tak. Od táty? Přečti si dopis. Mé první vlastnoručně ušité boty. Pro milovanou maminku od jejího syna Konráda. Ušil jsem je v létě. Táta má tvoje míry. Nechceš si je zkusit? Oh.
padnou mi jako ulité. Ale táta ti s tím určitě pomáhal, viď? Bo tu musíš udělat celou sama. Od začátku do konce. Táta říká, že je to věc citu. Už musíte jít. Touhle dobou přichází soumrak brzy. Můžou tu přece zůstat do zítřka. A co když se počasí zkazí? Tak tu zůstanete díl. Ale dědečku, nemůžeme tátu na Štědrý večer nechat samotného. Mami, ještě musíš rozbalit dárek od něj. Taková drahocenost. Měl peníze jen na jednu? Druhá zůstala u nás doma. U táty. Cikáni darují člověku, kterého milujou, jednu zlatou náušnici. To, aby na sebe mysleli, než budou zase spolu. Věřiť tatínkovi, že z toho mám velikou radost. Ještě vám zabalím koláč a taky klobásu, abyste se měli o Vánocích dobře. Nefouká vítr, to je dobře. Vydrží to ještě 3 hodiny. Přesto se nikde nezdržujte a pořád jděte. Hlavně se nespoďte, mohli byste promrznout. Tohle vemte sebou. Pro otce je to velmi silný kávový extrakt. Kdyby byl někdy při práci unavený, vyřiď mu, že to může pít tak, jak to je, ale jen po malých doušcích. Mami, a kdy už se k nám vrátíš? Na Silvestra. To asi ne, dítě. Zatím ještě ne. Konráde, víš, co jsem ti řekl? Ano, dědečku. Vytrvalé, ale ne moc rychle. Tak. No, Zano, dědečkovi pusu nedáš? Ochladilo se. Počkej tu, Zano. Hned přijdu. Hezké Vánoce. Děkuju. Moc pěkné. Jak se jmenuješ? Konrád. Mario, řekli jsme ti, aby se s tím přivandrovalcem nebavila. I tobě hezké Vánoce a šťastný nový rok. Tobě taky. I tvé panence. Koukej jí dovnitř. A ty odsud zmiz! Ale děj, tak tvrdě zas nemusíš. Běž dovnitř! To přece není panenka, to je Esmeralda. Ty, Konráde! Co? Já myslím, že se k nám maminka už nikdy nevrátí. Vrátí, Zano, určitě. Když bude nosit náušnici od táty, bude se jí po něm tak stýskat, že se vrátí. Jenže náušnice nestačí. Musíme ještě najít horský křišťál. Dobře, budeme ho hledat. Ale dneska ne. A proč ne dneska? Protože na nás táta už určitě čeká. Dobře, Konráde. Nechceš si dát tu panenku radši ke mně? Tohle není panenka. Jo, já vím. Tak přidej. Neměli jsme je tam pouštět.
Jo. Podívej se z okna. Konrad zná tu cestu moc dobře. I když se počasí zkazí, domů trefí. Doufejme. Ty vidíš všechno černě. A nikdy nikomu nevěříš, jenom sám sobě. Zatím se mi to vždy vyplatilo. Prosím tě. Jsi pyšný a zatvrzelý jako všichni v Milsdorfu a Kšajdu. Ani si nechtěl, abych si Sebastiána vzala. V tom jsem měl pravdu. Ne. Ty jsi prostě starý paličák, tohle je něco jiného. Jak to mluvíš s otcem? Všichni jste stejní. Zničíte vše hezké, co mezi lidmi je. Protože ve vás není kouska lásky. Nezlob se, tati. Neomlouvej se. Přiveď sem děti na pořád. Dřív, než se jim na té cestě něco stane. Tak přece jen budou bílé Vánoce. Koukej, Esmeraldo. Myslel jsem si to, když začal foukat vítr. Je dobře, že se utišil. Pojď za mnou, půjdeme přes les. Ten nás ochrání. Kde je ten pamětní sloup? Já ho nevidím. Třeba je zasněžený. Aspoň kousek by přece měl ze sněhu koukat. Jdeme špatně. Buď tiše. Nic neslyším. Ani potok ne. Všechno zmlklo. Je slyšet padat sníh. Půjdeme tímhle směrem. Tam určitě ten sloup je. Tak dobře. Cestě ještě nikdy neviděla. Teď jdeme jinou cestou, Zano. Proto jsme ten sloup nenašli. Ale už klesáme. Jenže tamhle je to zas nahoru. Nemůžeš jít pořád jen dolů. To přece víš. Šli vytrvale poháněni silou, kterou znají jen děti a zvířata, protože netuší, že jednou přijde vyčerpání. Počkej. Podívám se, jestli to jde tudy. Zano! Konráde! Musíš mi pomoct! Počkej, já už jdu! Dávej pozor, Zano! Já hlupák. Předtímhle mě táta varoval. A já přesto se jdu z cesty. Teče ti krev! To nic není. Počkej, musíme jít drž! Dál. Ať nedostaneš otravu krve! Díky, Zano. Co bych si bez tebe počal? Co říkáš? Ježi. Ano, taky mám o ně vždycky strach. To je čina. Ale třeba už jsou doma u Sebastiána. Proto tak dobře zavírá ovce. Musíme jít. Konráde,
slyšíš to? Doufám, že už jsou doma. Nedej Bůh, aby se jim něco stalo. Na Štědrý večer. To bylo ofous. Řítila se těsně kolem nás. Konráde, to určitě udělal duch hor. To on nás zachránil. Určitě. Pojď. Kde to jsme? Všechno zahalila neproniknutelná mlha. A protože nebylo nic vidět, nemohli děti najít správnou cestu. Nevěděli, jestli se mají vydat směrem nahoru, anebo snad dolů. Musíme se dostat ven. Někudy to jít musí. Koukej, Zano, to je krása. To je ten horský křišťál? Ne, ale je to krása. Konráde, já tady nechci zůstat. Slyšíš to? Je to jak hudba. Já hudbu neslyším, chci jít domů. Au! Rozumíš? Já chci jít domů, tak už pojď! Jo. Esmeralda má taky strach. Tak já půjdu sama. Já už jdu. Koukej! Tamhle je světlo!
Matko, já myslela, že tě otec uložil do postele. Já nemůžu usnout. Jo, taky nemůžu spát. Mám velké starosti. Ty, Konráde. Ano? Myslíš, že jsme v jeskyni Ducha Hor? Možné to je. Musíme tu teď počkat, než vyjde slunce. Konráde, to jsou vlci. Ti jsou daleko. Takhle vysoko nechodí. Je ti zima? Musíš vstát a plácat se rukama po těle. To tě zahřeje. Takhle, koukej. Teď už mě nohy nezebou. A to jen díky tomuhle. Pojď, skákej. Starosto! Andreasi! Otevři! Ty? Co chceš? Mí děti. A co je s nimi? Ještě se nevrátili? Tak to nejspíš zůstali u matky. Ale co když ne? Někdo by tam měl zajet. Tak daleko přes vrcholky hor? Proč tam nezajedeš sám? Půjčím ti koně. Nesněží a svítí měsíc. Třeba se jen schovali ve skalách a ještě přijdou. Radši bych to zůstal. Kdo tam na štědrý večer pojede? Cesta nebude snadná. Truhlář Michl by mohl jet. Ten rodinu nemá. Nejspíše v hospodě. Byl tam, ale už není. Tak ho najdem. Na, tohle je poslední kousek. Ne, ty jsi větší, tobě patří větší část. Ty jsi menší, musíš ještě růst. Chudák táta, musí být o Vánocích sám. Podívej za no, hvězdy. Zítra bude určitě hezky. Koukej, tamhle je kometa. Kdo vidí kometu, může si něco přát. Já jsem si něco přála. Já taky. Týká se to rodičů? O tom se nesmí mluvit, jinak by se to nesplnilo. Ano, probuď se. Rodiče tancujou spolu. Zano, probuď se, probuď se. Kdo v horách usne, ten zmrzne. Ale já nespím, já jsem je viděla. Podívej, Zano. Já je vidím. Horské křišťály, pojď.
vede tenhle. My jsme ho našli. Všechno bude dobrý. Jo, přineseme tátovi horský křišťál. Co se stalo? Duch hory nám ho dá jen, když mu za to dáme svoje srdce. Ne, Zano. To je jenom pohádka. Je to pravda. Konráde, my teď umřeme. Slyšíš? Půlnoční mše. Nic neslyším. To je zvon. Poslouchej. A neslyším jen jeden. Slyším jich spoustu. Už je taky slyším. Přemýšlím, že bych někoho do Kšajdu poslal. Ať máme jistotu, že jsou děti v pořádku doma. Ale o Vánocích nikoho nenajdu. Já pojedu s tebou. Nemůžeme tu nechat matku samotnou. Tvé děti k nám nedorazily. Zůstali tady? Musíme se hýbat, jinak zmrzneme. Mně je teplo, krásně teplo. Jestli ještě teplo, začínáš mrznout. Zano, stoupni si. To kafe. Máma říkala, že je hodně silný. Napij se. Já chci zpátky k Duchovi hor. Zano, no tak se napij. Já to vážně viděla. Umřít vůbec není tak zlé. Je tam barevný vánoční stromeček a hudba. A rodiče tam taky budou. Díky, mami. Ne. Pojedu já, ty zůstaň s matkou. Cesta je nebezpečná a je tam tma. Nechci přijít i o tebe. Vezmeme s sebou pár teplých dek. Je! Jeď! Pane Bože! Suzano! Přidej! Je! Jeď! Proč jsou lidi takový? Proč se musí nenávidět? To já taky nevím. Myslím, že to neví ani pan farář. Až se k nám maminka zase vrátí, myslíš, že ji lidi budou pořád nenávidět? Třeba už ne.
když jim ukážeme ten křišťál. Podívej, Zano. Světlo a hvězdy. Koukej, Esmeraldo. Je, jeď! Přidej! Jeď! Zrovna kolem nás projela tvoje žena na saních. Co to říkáš? Jela po cestě nahoru ke hřebenu. Byla sama? To je šílenství, je tma a všude sníh. Takže děti nezůstaly v Milsdorfu. Jsou teď někde v horách. Za chvíli svítá. Zvolám dohromady všechny chlapy. Rozedni váse. Zano, vstávej. Pojď. Vítr ustal. Teď už najdeme cestu domů. Když se dostaneme do jiného údolí, řekneme lidem, že jsme z Kšajdu. A oni nám poradí, jak se dostat domů. Dobře, Konráde. Tamhle jsou stopy. Ty jsou naše vlastní. Zano, jenom jsme chodili v kruhu. Hora si nás chce nechat. Tak co chceš? Chceš zpátky svůj křišťál? Tady ho máš! Ne, Konráde! Rodiče ho potřebují! Nezlob se, Zano. Ale já jsem tátovi slíbil, že tě po cestě ochráním. Konráde! Nikdo jiný by mě takhle neochránil. Nebýt tebe, tak jsem zmrzla. Musí tu být cesta dolů. Musí. Musí. Musí! Konráde! Zano, musíš se mě držet. Vždyť už jdeme celý den. Já mám hlad. A strašně mě pálí oči. Mě taky. Tak se nedívej do sněhu. A drž se za mnou. Nemůžu tě hlídat. Zano! Zano!
Razano! Konráde! Podívej, Esmeralda tě zachránila. A teď půjdeme domů. Ne, Konráde. Esmeralda je jen panenka. A my už se domů nedostaneme. Umřeme tady. Ale já nechci umřít. Mami! Tati! Neboj se, Konráde. U ducha hor je příjemné teplo. Nemusíš se ničeho bát. Vždyť já se nebojím, Zano. O mě si starosti nedělej. Já ten křišťál přinesu. Rodiče ho potřebují. I když umřeme. Je to tak? No tak, stoupni si. Počkej na mě! Zano, Konráde! Konráde, já už dál nemůžu. Tak zavři oči. Bude ti teplo. Suzano! Suzano! Suzano, prober se, prosím tě! Suzano! A děti? Najdu. Zůstaň s Andreasem. Napij se. To mám od faráře. Zahřej tě to. Konráde! Zano! Suzano, zůstaň tu. Tohle je nad tvé síly. Konráde! Zano! Konráde. Zano. Probuďte se. Díky Bohu. Tati, Konrad mě cestou dobře chránil. Konráde. Konráde. Mami!
Mami! Konráde! Chlapče! Zano, ty moje malá holčičko! Díky Bohu na nebesích. Můj drahý zeti. Všem vám děkujeme, sousedé, přátelé. O těch dětech žádné zprávy? Ne. Tak začni zvonit. Všichni čekají na vánoční mši. Přijala celá vesnice Zanu a Konráda za své. Nikdo už je pak nepovažoval za přivandrovalce, ale za vlastní děti, které všichni společnými silami v horách zachránili. I jejich matku Suzanne. Lidé v Kšajdu konečně mezi sebe přijali. Děti na Sněžnou horu nezapomněli a vždy na ní s láskou hleděli, když v paprscích slunce a za bzukotu včel v korunách lip bílé vrcholky hor na pozadí modré oblohy zářily do dálky. V českém znění Jindřich Žampa, Klára Nováková, Marek Holý, Jitka Moučková, Pavel Šrom, Oldřich Vlach, Bohdan Tůma, Petr Hobzová, Jakub Nemčok, Pavel Vondra, Adéla Nováková, Vladimír Kudla, Jan Maxián, Jana Postlerová, Radana Hermanová, Radek Kuchař a další. Překlad Renáta Mlíkovská, zvuk Tomáš Říha, produkce Martin Odehnal, Libuše Vicová, dialogy a režie Jitka Tošilová. České znění ve studiu Audiotech v roce 2013 vyrobila CET 21 společnost s ručením omezeným.